can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. No. No, čau, Jirko, počítáš čo dneška. Čau. Takže jo? Co? No jo, vlastně, to je dneska Silvestr. No super, takže dáváme se raz v pět před sámoškou, takže přijď. Jo, jo, půjdu s váma, jasně. Uvidíme se. Super. Čus. Čus. Jirko, máš ten nákupní seznam, že jo? Jakej? Ach jo. Dobrý den, mládeži. Dobrý den. A jo, Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. Dobrý den. Co to je, kluci? Dětský šampus. Fuj. A 18 bylo. Jo, bylo. Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance. Crush the speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly. When I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bullseye, the kid don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Holky, tuhle musíte znát. Jo! For me to try to explain how I'm feeling, and my pride is the one to blame. Yeah, cause yeah. I know I don't understand just how your love can do it. No one else can. Pusťte mě. Co jsi dělal? Ale já věděl, že to bude průser. Ježišu, věděl.
proč to hrotíš? Pejpej, ale hrozí, co se tady děje. Takovýhle rámo, takovýhle nepořádek. Vy jste tady sami, nebo co? Já se teda utěšit, no. Tak doufám teda, že se nebudu muset po druhý znova jít. No, dobře, já se pokusím. Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři,